Outfit. Scháním outfit, promukaj. Tak. Jedna oranžová. Aha, tady je. Jakože celá oranžová. No a tady to. Tady to by to mohlo být vždycky. Já jsem jinak lidi Rezděrm. A jsem tady pro vás teďko ohledně hry Leap of Faith, je to Mukai. A já jdu za Mukai zase tak nějak řešit to, že tady musím teďko jít zase zabijet náhád na přátelé. Takže je tady to je mod hard a ničí nepřátelé, ničí nepřátelé. Tak. Zamukaj, já jsem rád, že hromad tady to je Mukai, ta postavička, to je Mukai. Mukai. Ano, a oranžová, dokonce v oranžovém outfitu, ano, oranžový outfit, úžasný. Byť tady byl, zdraví, spousta zdraví, a to tyhle nemůžu sbírat. Tak, no. Takže abych se dovolil mouhrovat tak dlouho chci právě. Tak jdu tady dát tykon. Jo, tady. Resul zraň, cože? Venul singat, jazu loza fio keys, energy cell jsem zmar, aha. Nějaké drsné, ne, že? Na hard. Že jako ztrácí zdraví, ale také polovinu klíčů energy cell a many. Tak já to nechci, dám deadline, že to nechci, tedy aby Mukai přicházel o ty věci, tak já jsem teda pryč, tedy zablokoval to těm věcíčky, ty věcíčky jsem použil na to právě, že ty jako karmu, že jo, tak to jsem použil na to, aby zabránil tomu, že Mukai přijel ty věci, ježišmarja, ty vybuchující pěkáčky, jo, je. Nešťastná ty piče. Naděli trošku vydržá. Tak tady ta hudba, jak jsem skládal právě to své album Art. Wow, tak to se mi úplně vrtání moc líbí, to mé album. Wow, já teďka poslouchám, tyjo, tak to je hustý, co to je? To byl Guardian, ne? Počkej, to nebyl Guardian, jo. Aha, to byl velký větrák, právě, to byl. To byl jako velký větrák, aha, dobrý. No, dobrý, jak nic, tak tak tady, co se beru? Krása. Je. A jdem nahoru, zase. Tak co tady teďka tak udělat? Tak shop nebo co? Počká, mysterika, co to řem? Ano, to je obtížný hád a já už pomalu začínám mířit na... Aha, na bose zvaného půjdu pomalu. Co půjdem? Tak, zvané oko třetí. Tak co teď tak pořídit? Tounes. Incessive maximum health by one. Incessive maximum health. Tak.
to dám, že to zvýšení zdraví to chci, to tady ano, to budu potřebovat tak. Je, yeah. Dobrý, a teď obchod. Dobrý obchod. To jenom rychle projdeme obchodňák. A tady nebudeme, ne, zvlášť moc věcí muset dělat, to vím. Já vám tady řeknu, že bych si pořídil do mobilu 4 rychlejší internet, než mám. No, možná trošku rychlejší by to ještě chtělo. A ten rychlejší internet, já bych to udělal tak, že pak koukal pora na svá videa, jasně, a to bych dělal jenom podat koukal na své videa, ale to by bylo úplně luxusní. To bych chtěl. To by byl luxusíček, nevím, tak jdem teď. Můžu se pokračovat, tak dále. A Guardian. Tak, teď koukám, to by bylo nutné tady možná provést nějaké vylepšení. Tak to zdraví. To se aspoň trošku pojistíme. Pro boji s Guardianem. Tak, to by bylo dostatečně. Tak, udělané. No a jdeme na Guardian, jdeme na něj. Ty aspoň na vás jde kokain v rypáku, jsem mi okny, spát. A se zvěžují. Tak jdem. Konek masírování kokainu v rypáku. Jeden ti nepřátá, nemusím přátá. A ničím. Ale, my ho jsme jít jako dva, díku mi Guardiani, oje. Tak jo, tak dva tady můžou být. A je zničím dva. Tak jeden zničený a teď dva. A ještě jak budou pak tady nahárci černé karty, tak to bude zajímavé. Ty černé karty, haha. To bude ještě zajímavé. Tak jdeme, dorazíme, honem, gazíme. A on to zase nabíl. Tak jdem, tak to máš. Yeah, krásná. Tak jsem to krásně zničil, Guardiana. Už jsem tady vlastně všechno udělal, dobrý. Mukaj. To je oranžový hábit. Ten kouká na oko. No, tak teďko uděláme to, že půjdem tady udělat to, že Burs bych možná mohl používat. A nebo Double Trouble zase. Ale to chceme nejdříve Burst. Skill upgrade kostar, ano, že ty ceny stojí méně, tak to by mohlo být, to by mohlo být hodně dobré, pedofile. Bohužel skončit za to čuránku. Tak. Takže co teďko tady tak použít, fast turn. Oh yeah. Tak já dám tu boost, no i když musím se naučit více používat ten Shadow Jump. Jo, a tady level 2 mission. In level 2 kill fit creatures with hostile reaction. A to hostile reaction, to je jako to je nějaký skill, že jo, no. Hostile reaction. Zajím, co to je nějaký hostile reaction, čemu tam vůbec bylo. Čemu to vůbec bylo, no, zase ani nemám nějaký hostile reaction, no je. No jo, ale to se tady pokusím už hlavně dostat k tomu, že budu potřebovat zničit hlavně Guardiana zeleného kola, druhého zeleného kola. Tak to budu chtít nejdříve zničit a dobré, tak jdeme tady něco teďka ještě. Tak to ještě neděláme. No. Jo a to. Počkat. Dobrý, takže jdem a shop, tak. Shop, nakupovat, shop. No. A
Jo, takže teď Energy Cells, jako články bych nakoupil, nebo Carbide Pass, tady nic, Destiny Runes, ne nic. Nejradši bych vylepšil nějak hrdinku zas, ale nedostatek money, tak to ještě že jsem se nakupoval. To budu muset nejdříve našetřit. Ale mystery kartu nevšíme, to by byla blbost, to neudělá, to je velice důležité. Co udělat, nakoupíme tak. A teď jdeme asi na Guardiana. Na Guardiana. Ojej. Dobře, je tady byli. Napřátelé, jasně. Oh no, a co bylo za stole, ježišmane, debile, ty pičo si peru plný vymrdaný. Smažku jedna. Dragenská. Dagen, pane, pane. Ježiši Kriste, ty šarovok aspoň použijí, ne, Luka, nebo co by mělo být? Mám asi problémy, jsi problémy teda, já mám si problémy. Není problém. Není problém ještě. Tak, teď to hodně vyřídím. Ježišmarja. Debile, vy máš štěně, tak si o to hraje konečku, ne, jako. Vypeštěný mamrde. Vypeštěný mamrde z píče, všechno mi to vrátí ještě z mrde, jedný pedofilní, man. Musím z píče, man, ty z mrde, man. Vůbec nemá dělat, ale tak ty hry veš tak na sebe, ty man, jsou čurá s mýma štění, man. To mě vytvoří hru a myslí si, že to budu svát prachy, man, jak jsou. Prostě tak odírám já je, man, jako myslím si, že odírají mě, man, tak odírám já je, man. A za každou píčovinu, a dokud mi vrátí, co mi dluží, zmrdí. Co to bylo ty zmrdy z píče, ne? Koštěný lachtany z píče, ne? To znamená mořský věc, ty zmrdy, ne? Jsi skončil špatně, ne? Vidíš ty zmrdy, vy zombery, ne? Máš hovno, ne? Máš... Zkus si píčovat, ne? Máš úplný hovno, ty čuráku. Vyvářsky, ne? Ty píču si zamrdaný, ne? Vůbec si nemysl... Jsi teda zničený, že jsi teď ty čuráku, ne? Postižený. Doufám, že chcípneš ty čuromrne. Zkus si pičo, že budeš mít něco ty mamrne. Nebudeš mít ani hovno, man. Zde tu skurvenou hru překrucuj to ty zmrde skurvený, man, toho čeho ani nebudeš vědět, ty zmrde, ne. Zkus ty mamrde, on čem vědět, ty pičo, co tam mrde, nech chcípneš, man, ty poslední čuráku. Ty pedofej, ne, vykleštěný. Zkus mi vůbec všímat, ty mamrde, ne, postižený. Vždycky budeš křivě čumě někam do píči, ty zmrde jeden. A znamená ty ho znáš, ty čuro mrde, vám. Ty šo, ty zlomená píčo jeden, vám. Zlomený píčo si zamrde, vám. Jsi píči, ty čuro, jako. Vykouhrej má mrde, vám. Vykouhrej má mrde, jsi v píči, sračko. Budeš vždycky křivě čumě někam se zlomeným pohledem někam do píči, ty zmrde. Budeš to zlomený čuro, jako, nic mu nebudeš, vám. Budeš si neděje nároky. Má mrdé jde, jo. Dobit si skurvený. Dobitek za studé, ty jo. Dobitek tude, jo. No. Tude dobitek, jo. No. Pojďte si domů, dobitek tude. Omrdaný, jo. Omrdaný tude dobitek si pojďte domů každý, jo. Tam doporučuju. Oporu, jak zpět nahoru. Nevím, má koj má z píči, no. Zajímá. Zmet si skurvený, no. Chodí jak namrzaný v oko, ty jo. Někdo sklátil, víš co. Čurácký oko. Ježišmarja. Ježiš, ne, tyko jsem tady dal jednoduchý mod, to nechci, já nechci jednoduchý mod, počkej, dám tady give up. Dám give up, aspoň to. Tak teď, tady je muka. A ty outfity, jaký by to mohl být tady ten černý nebo? Já nevím, jaký bych tady tyko dal, panebože, co?
Červenou už zkouším, ne ty, jaká to byla oranžová. Červenou, tady tu červenou držku vezmu, ne tu červenou držku právě, tu vezmu. A jdem. No a tu jsem chtěl, tak. To je bych řadý po face, no. A jdem, a jdem, a jdem, a jdem, a jdem. Tu je drsné teďka, ano, drsné. Taky nejvyšší jsem co to znám, že jo. To mělo být zatím všechno s těmi věcmi, to bych ničit. Tak jdem. Ale vlastně musím říct tím co nejvůrčejnější. Učinu masku vyzkoušet. No tak já jsem za ní hrál. Ježišmarja, proč se musí jít zase nějak otáčení, co to je? Tak tady to je fakt zvláštní efekt. No chodí si se topila, pane bude to mi nedělej. Co já musím... Jsem mi nic obrazovka. Tak úžasný efekt, co se zrovna nastal. Na monitoru, to se tak úžasně kroutí, jo, to dělám já, to dělám já. Tak, pozbíráme vlastně nějaké úžasné věci, že ano, že ano, že ano, že ano, že ano. Aha. Jo a to, takže tady čelebečky jdem udělat. Čelebečky. Tak nás sedím šarobokem, ty zvrady těch nepřátel ani nějak nedostal, nebo jak to bylo. No, dostal. Jako, my jsme měli pomoci, jo, já jsem musel fakt úplně vyndat, že to by jako samo nešlo nějak, ono to je udělané, takže no, jak to jako nejde. Ono jsem zasekla a jako možné, že díky tomu šroboku nějak na chvilku nezraním to, ne? Možné to je... No. Ještě tady posledního nepřítele zničíme. A to mi tam vzal došel ten Shadow Punk. Tak půjdem, tak to, tak to, tak to. Jo, pane, máš Shadow, oh je. Nemáš Shadow. Tak už aspoň, protože ta polička těch glyfů mohla být tak už těžná, no ale hlavně o to, že ta polička těch glyfů, že tato trebece nádherně udělá jako, takže ona získá ty glyfy, jedna polička získá, jakoby ta polička se vždycky doplní na začátku každé karty, no, na to nepočítám blesky ještě, takže to má jakoby pak zdarma jako na vyčadovou, vždycky přísun šadovoku a přísun všeho možného ještě. Přísun. Počkat, jo, tak. Přísun, co jsem říkal, těch glyfů a šadovoku. Teď nevím, jestli... Použít glyf nebo... No, možná bych mu kaj vylepšil glyfem.
schválně, jak se teďka tady dopadne. I Magic. Fakt úžasné. Až zamrzí. Ano, tady řešit. Co to se zabry, no, tak to upgradeu tady, dobrý. Tady to je dobrý, no, že když ztratí život v boji, tak zůstane odolná déle. Aha, tak to je dobrý. Tak to je dobrý. To se mi líbí. Jo, a to tak. Musím odkrýt jednu lebečku. Takže potřebuji zjistit, co tady bude, co tady bude. Tak, prvn. Tak, ještě tady. Tak. Úžasné. Mystery card. Cože to je? Jo, šarovoku. Poličky šarovoku, koukej, poličko. Šarovoku. A jedná. Kde je on tady ještě znovu objevil? Mám to odnesu. Tak. Takže myšlenek nebo nápadů, no, asi. No, tak počne nějak zničit zase. Když má I'm Magic a ono tím to monstrum jde zničit, no. A Shadowbox to zase muka s tím to moc neudělá. Teď on ještě jde Shadowbox. No a teď on ten Shadowbox ani neuchrání, že jo, nebo co to mělo být jako. Když ten Shadowk neuchrání, tak proč jen to je? Ježišmarja. No, dobrý, takže on nějak jako sundá do ní, tak to prostě nemá cenu jako, jo, to je. To by mě. Slabá zbraň, Mukaj. Prostě počítače, no, nebo třeba jsem to potřeboval za přísun. Já už to neřeším, já nevím, tak. Okej, to ty kontrolku odnesla. Ale ona má, jo, to má tady. Je to oblečení, a tady nám to give up. A jdeme to udělat, takže to bude Mukaj. Ano, je to Mukaj. Tady ty outfits a černou vezmu ten, jak jsem říkal. Tak, ne, počkej, to musím naspátek. Já jsem chtěl to dát hard. Černou, no. Give up. To bylo teďko úplně jako kdyby Mukaj měla na pomoc ty Repulsion Hex. Dobrý, takže jdu rád za Mukaj. Krása, takže jdu na věc za mě, zase jdeme pokračovat. Oh yeah. Takže snad se to nějak podaří. Já jsem ještě neporazil toho zeleného Guardiana, Ježišmar, jak mu zase střelil, to bych zatracil. No, musím mít ještě Guardiana, pane bože, zeleného aspoň. Tady v tomto videu. O tom jde, chci zničit zeleného Guardiana, zeleného Guardiana. Jo, krása, a ještě poslední.
poslední, tak. Poslední věžička, to jsem právě zničil, o je, krásná, tak. A půjdem teďko... No, tady. Mám kartu, sednu lepku, vyřeším teďko. Vyřeším kartu, sednu lepku, o je, o je. Hory černý plamen. Tadem. Tak. Tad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 
Tak ještě další. Vidíme, tak. Vypadá jak marshmallow, nechom na sobě tu vyzerou. Tak vypadá jak marshmallow. Se ničit. A vidíš, asi ten styl tank. A to ještě bys se podívám. Jako dobrý lík tady fotku, bys tam pýtal, jak se jich víš, co je. Bys byl jako bratově na gré, viď? Teď jdem upgrade. A bude jdem zase trošku. A co, co, tak je, arcade painting. Yeah, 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 Helty se zbyt dva, to je dobře, to je dobře. To je dva pojď, tak jdeme teď kon... O, je to smrad, fuj. Zase zelí k tomu, tyhle. A jdeme. Yeah. Tak. Opravdu ten mý surrealismus už pomalu začíná nestávat, že ano. Už to už začíná nestávat, takový si ten mý surrealismus pomalu. Ten mý surrealismus. Jo a to. Countdown. Ježišmar, rychle po sobě všechny. Jdeme všechny po sobě rychle. Ty mi se ale musím být připomínat to. Jako v Turček, v dvojce, jsem měl toho peta divá, tak... Ten byl tak trošku jako nějaký ten solismus, tak jako příšerka právě. Z nějakých těmi zákoutí mysli třeba. No, tam na zákoutí mysli, jako prostě... Něco, ne? Jako, že... Asi je zvyklý na nějaká ta ponořejší prostě na nějaké bažiny močály. No na půdy, jasně, ten je zvyklý na půdy, to je úplně jak dělaný na půdy, ano. Chodí se dívá na půdech, no, tak... To je nějaký bazlíšek, ne, tam v té hře, já jsem si říkal, tak... Kdyby, no... World of Warcraft tam dávali... Místo Pant, kdyby tam dávali... Draky, kdyby tam mohli mít ještě, ne, nebo třeba draky, nebo... Draky. Nebo tady ty bazličky humanoidní, tam by to mohli mít. Tam, myslím si, že ty už jsou v takové fázi, že by tam dali cokoliv, tak by tím nic neskazili, to by tam mohli dát spíš už těch postav na tuny, spíš navíc k výběru. A u každé dát třeba ikonku, že jo, a to by bylo jedno, ne, asi. Tak jdem tady dát teďko upgrade, nebo co bych tady vylepšoval, koukám. Ano, upgrade. Když si upgrade, to bych chtěl ten toho Fénixe, to rozhodně, takže jdeme se podívat. Jestli tady bude nějaký projektil pro Mukai užitečný. Já jako díky těm projektilům to jsem dohrál, to jsem dostal skrz ty černé karty. A dohrál jsem to s těmi projektily. Aha, tady to je zraně. Ten šarobuk nepřátelé. No a zatím jsem na toho Fénixe nenarazil a dopadá to zatím tak, že se mi to nepodaří dokončit. No to asi bude tak... Vypadá se jako spíš jako, že kdybych měl tedy postavu, která dělá jako nějak ty projekty na dálku, takže bych tu hru měl jako snažší a že bych to třeba už dávno dohrál. To třeba jakoby možné to je, že no, to je třeba nějak udělané jakoby tím, že když ty projekty na dálku, tak on, jakoby Ion, ten umí na dálku se síla takovou zlá pěkná. Tak. Tak, dobrý. Tak on ten boss má ale moc zdravý, jo, jako on tak jako nejde zničit prostě. Škoda. A tady budu pitovat tak nějak. Nejde to, jo, teď. A tady, jak mám, nejde se začal střílet. Tak jdeme, dobrý. Ježišmarja, no hurá, tak konečně. Konečně, dobrý.
Jo, ještě je tam jedna karta, tak já se jdu podívat. A ah, to je zrovna shop, takže jdem nakupovat, to je. A tady to mám mít. A vyřívací karta, je. Upgrade card, tak já vezmu tady upgrade card za věcíčky a co budu mít. Trošku štěstí možnost si to tady, co, možnost si to tady upgradeovat. Ne, počkej, upgrade, ne, to není upgrade card, ale to je tam tady ten upgrade card, tady to bude upgrade card, tak uvidíme, jestli by to nějak šlo, no, tak tady upgrade, a jestli budeme mít, no, nebude mít dostatek, má na drop, na vylepšení postava, oh yeah. A tak, nic, tak jděte, to je, to tady, pryč do zelených karet důzený. Zelené karty, jdeme na to. Jo, ha. Tak jdeme na věc. Jo, a teď vylepšíme o, co tady o, skill upgrade cost a reduced. No, že to si ven enhance casting, jo. Mám tady, že glyf věci se potřebují. Kill and edit creature with chained spirit. Jo, takhle. Vzal jsem to, že hukají ty věci, co potřebují ty modré blesky, takže díky tomu, co jsem tam vybral ten enhanced casting, takže glyfy a shadow wolf, že to má silnější díky tomu. No, možná by se dalo říct, že když to má jako muka jako shadow wolf, takže správně by to měl být shadow run, jakoby nějaký. Je ten Shadowrun, víte co, ten jako by použít nic jiný přátel, ale to je jedna samá hra, Shadowrun, ale no to je Shadowrun, tak kdyby měla Shadowrun, tak by to pořád svádělo k té hře, že jo, tak proto je to Shadowrun, no a proto je to tak udělané, to je jako jasné, že jo, že ono to tak zhodnocuje ten jejich vlastní titul třeba. Proto to mají tak udělat, nebo oni jako by ti vyváří. Asi nějak vlastně pušejí s tím, že musí propagovat si ty hry. Tak jdeme tady pro léčivo. Léčivo, cože to má být, jo. Zabij příšenu elitní nějakou chain spiritem, tak jdem. Kdyby byla jakoby nějaká hra takhle na téma jakoby cyberpunku, tak kdyby to bylo vysomně jako něco jako třeba Torchlight 2, kdyby to bylo tak laděné, tak já bych o tom určitě sáhnul a pořídil bych si ty, takovou věc. Tak, já tady jdu, tady to malé vyřídíme nejdříve. Jo, a teď tím čím spiritem vyřídím tady tohle. Ale no tak, a to si komu povedlo, dobrý. To jsem si právě vyřídil tím Gen Spiritem, a tak jsem ho vyřídil. Příšeranka. Takže teď Mystery Card. Yeah. Tak teď tady dvě karty, jdeme to vyřešit nějak. No a šup, jdem. A když má řešit, to se... Udá se mi celá obrazovka, je, tak... Tady to je hodně prokleté tady. No, tady ještě dělají nějaké ty kroky různé. Dobrý. No hudá, to byla doba taky. Jdeme se tady ještě dovyřešit. Jo, já tam nesmím pouštět to, nebo co to pouštět, ne? Jdeme. No.
Jo, počkej, to jo, jo, jste ti napsal, to je dobrý, tak. Tady tohleto, to je to. Za karty. Jsem nějak nepostřeh, co jsem to získal vůbec. Jo, tady. Co je to? Liberty Guardians Location, jo, tak to dalíme, tady Guardian tam. Tak ty shop. Shop. A nic, tady nic nebudu kupovat. Nic nebudu kupovat. Jo, takhle, takže jedině teď musím udělat to, že teď upgrade, nebo co bych vzal, zdraví by to chtělo trošku povlepšovat. Tak, to bych měl. Jo, tak jdeme pomoct za Guardianem. Vždycky nejdříve. Jdeme pomoct za Guardianem, no tak jdeme rychle za Guardianem, ne? Rychle za Guardianem. Co je to takové zkuze vůbec na získávání jakýkoliv glyfů úžasný nebo nějakých aspoň úžasných věcí, tady prostě nejde nějak nic získávat. Ale tam ukáže, nemůže toho právě moc získat a to se snažím, ať se snažím, jak se snažím. Tak, to bylo poražení. A jdeme. Nevím, co se z toho hraje, víš co, když získat jako něco, že tam vůbec tak nějak nejde, nebo co. Takže, upgrade. Yeah. Oh yeah, takže, jako mají stát méně, má se méně učení, jo. To tak chci. Potřebuji zdraví, když v těch obchodech, když to zdraví bylo, to stalo nakupovat, co bylo aspoň dobrý, tak jsme do píči, ale co píči ten, ale co píči, man. Ať nemá ani hovno, granádu, feťáci. Skurvy. Tam bude prostě zdraví. Od píči, že tady mamrdi, zasraní, man. Oni přesně jak vědí, že střeji skrze, píču si zamrdan, ti zmrdej, ne. Debžocký. Zkus mi jako nepovede, ty mrdko. Vyskávám si nějaké zdraví, nebo co to bylo. No jako, co ale tam bylo. Já myslím, že to je třeba hár, že to může být těžší s tím zdravím, že jo, tak jako jasně. Děláš si prdě, no. Proč ta postava nezůstane na chvilku nezranitelná, tak to je normální, než člověk má třeba nějaký naval adrenalinu, nebo že, co, to je no, jako tak. Dobrý, nemá. On jak dělá ten Chain Spirit, hele. On jako vystřeluje ty hlavičky, že jo, tím, že jako vystřeluje tu hlavičku. No co se chtějí za střelu, no. To se nechám líbit, no. A jenom Guardian, ne. To jsem vzal na Guardiana upít, to jsem tady když si upítval z takových věcí, že jo. Takže tak to je bylo, prostě, jak jsem to teďkon udělal. Tak to je dobré, bylo zase kon, no. A já vím, že to pchá, víte co, ale píšte si to nějaké, nebo si mi tady hovno, nebo si mi skurvo, no. Píčuješ mi, nebudu mít to nebudu věci, jo. Zemětní oko chodí tak namrdaný s tamponem, jo. To ještě ke všemu táto oko do píči. Takže to ano, to je mentální oko, do prda. Do píči se o ty oko zasraní, jo. Já jsem asi přišel na to, čím to bylo, jo, teďka, no dobrý. Je to natočím. No to vole, nejde, ty pocitovat. Je mi to, co máme dělat. Tak to je teď nějaké jedno zneužívané. Libuzík, tkuje, znásledovaný, to je si prostě prdel na suky střípkova. Ty suka. Teda jo? Chceš? No ale, tak to je skrvace, ale tak. Ty gasy, no. A jsem z gasy, víš, no. Máš píči, máš všechno, no, tak čus. Jdi do píči, no, jste. Nevím, tyjo, jsem chtěl jako naznačil, že jako chci to, neříkal jsem to asi určitě jasné. No, co mělo být, to ne. Asi budu bezradný, ale z ničeho nic. Skurvený pedofilní zelený gard, to nechto zničí, mám moc píče. Já se šel střídit, to je na úplně čeču.
Jsem z toho podružství našel do píči, bez toho tak co. Mám mrzé, mané, jo. Aspoň co vymyslel ten krutou věc, jo. Už to vyřeším rovnou, mané. Už se budu s takovými demencima zabývat. Já budu šťastný prostě. A tak aspoň tam. Ježišme, do píči to musí exponovat, mané, víš co, mané. Tak čím už. Už se k tomu nesedu, mané. Takým trablům, tě. Já už vůbec zapomněl nějaký double trouble, to je to zase ještě lepší jinak. To nic, prostě nejde, zapomeň. Co ale, tak si měj sám, ne, nic se nám. To budeš mít, nebudeš mít, nebudeš si dopít, prostě, nebudeš mít tak hovno. Nebudeš mít to nezlepšovat, ne, píšu si zajímat, jestli tě nebude zlepšovat, ne, se zlepšujeme, co chci. Prostě nezlepšujeme, jo. Vidíš, jak se tragéd spíš, ne, tyko, je trošku zamrná, nechce se podívat, jak jsme přišli takový kvěnusný hovnava. Ty jsi v píči, víš se. Lidi, ani se nepoznáváš ty demence, ty hovna, je. Mrtko jedna. Tohle nevíš, to neznám, tohle nevíš, zase, ne. A zase nám vymučený z tohle, ne. Smrdený zasraný. To je to úplně špatně, ale to nezajímavé. Tak si to ty rozdíšní dementu, si myslím asi úžasný. Jinak úžasný jsem, ale jsou trošku v píči, ale úžasně jsem já. Zkusím píčovat to, že nevím. Vždycky budeš, ale já píču se, ale takhle. Víš co? Tak, věcíčky, krása. To je zase úplně se víc na golfem hřišti, že jo? Mám rdíve zase. Co si myslíš, že budeš mít takové? Nebudeš mít ani jak, ani hovno jaké. Píču jedno za mě, nebo. Vidíš, jak jsi to posral, víš, jak jsi to posral. Tak, vylekej se, no, ty jsi mě nesikurná. Ale máš hovno, víš co? Budeš mít tady hovno zajímavé. Je hovno vyjebaný, jo. Je úplně jebaný od demence, ale se zvolí, ale... Nesleduje. Má stavit zajet, jo. Má taky, víš co. A oni ne, no, oni ne, oni právě nemohou, ne. Nemohu, jsi nasrát, jsi nasrát do držky, Smartin, Žigenok zase, vidí, kýmkoliv, smartin, no. To tak. Ještě to budu strefovat vedle, jo. Tady, tak, to je přesně pohustně, já se tady, to můžu maximálně na to, abych tady zničil toho prvního Guardiana, jako jo, nebo co. Teda z můžích kary, no, tak to teda ne, jako. Víš, má to musí zase nabíjet, nebo co. Se nechám, co víš, jo, je, tak skvělý. Tak. Hele. You move faster. A mi říká, to nějak udělá nic, co? Já jsem tam já, to nevím, že má ten time ball. V level 2 nakup, jednu věc v obchodě a vylepší si skill. Tak co? Já se teď právě tykon tady tu hru učím. Ježišmarja. Co se zase to zabudu se, pane bude, a učím tady tu hru bez zbytečného. Ježišmarja, vy kundy jedny zamrdaný. Spíčený buzeraň, ty vole, vykleštěný. Kusy pičoval bez nějakou korporaci, ty čo nějakou zamrdaný, jo. Zmrdaný svině. Musím se hrát hru Leap of Fate
bez Fénixe, zamukaný, bez Fénixe, bez nějakých projektilů, buchy nějakou dálku. Heroin, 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 heroin. Takže lidi, lidi, jsem tady. Jdeme. Tak, klik kontinu. A jdeme zase na Mukai, co jde to, já jsem měl hrát na Mukai. Tak. Oči zase foulí své zraky. Smula. Tak, zase ještě zničíme tady to nepřítele, tak. Aha, a je to. No, ty se mi nebudeš. Pičo. Líp. Tak. A jdeme na věc. Jsou dobré. Já si problémy. Tudy jdeme tak, jak chceš, perfekt. Zmrdaný se zlomeným haxem. Hradeus X. Tak, já mám. Počkat, ne? Deus X. Já mám ten třetí díl, právě to mám ten třetí díl. Tak. Třetí díl. Oči jsem dopolný. Cože? Painful mistakes, you lose an additional health point every time you are damaged. Hele, když je zraněná jako tak, ta muka je tak získává tím zdraví. To může být dobrý. Nebo jakože ztrácí za to, že je zraněná, tak dva body zdraví? Nebo je tak léčí, no. Netřeba zkoušet teď. On je tady zrovna jaký si tady ten speciální boss. Tak, jo, tak bylo ztratit do vody zdraví, tak. No, tak. A je to, hurá. Do vody zdraví, přišli v něveč, Mukaj. Tak teď nic nemá, ne? Už nemá, už nemá vůži, že pak sebe vraždu. Bohu se ty smě, tím harákem zastavený, to si stůjdaný. Mám vědět tam ty znáky, jo. Tak. Takže. Dobrý. Takže. Asi budu upgradeovat Mukai. Upgrade je tady možný. Tady vezmu. Dobrý. Teď se ještě získat modré blesky, ano. A Mukai tím bude tady dostřečně vybaveno, že ano. To vypadá jako nějaký kámen to, jako kámen ten. Kámen ze symboly, ne, jako reproduktor, temný reproduktor. Jo, takže tady Guardian, upgrade. To je pěkné, jak je na té kartě jakoby nějaká modrá mlha tady, ano, tak to se mi líbí. A jdeme ničit dvouhlavou kartu. Ježišmarja, zdamač, dvouhlavá karta, bude muset být zničená. Máme tady dva nějací speciální bosáci. Kosáci. Ježišmarja, kosák budoucnosti, větra, kosák budoucnosti. No dobře, jak jsem ho zničil, to barva. To barva, soužitý, jdem. Temnotu ještě,
se. Tak co, tak jdem, tak jdem, tak jdem, tak jdem, tak jdem, tak jdem. Tak, hopky, hopky. Skvělý oheň. Musí pořídit duhu, jo, tak jdem. Ničit, stále jdem. Tak. Až bude pro drogu, ale dobře říct tak, bude. Tak si uřídni ruku, když mě zkurnám. Dobře říct tak. Píčo jedna, zamrdaná. Nerespektovaná píče. Tak, jdeme na zase a jdeme na věc, jdeme na věc. No jo? Tak uděláme střih, že ano, a půjdem tady tak udělat pokračování. Ježišmarja, já jsem to bylo se zničil, jako to na těch, nepočkat, na modrých kartách to bylo zničil, když se k němu dostanu. Takže na těch zelených kartách to jsem ho nevyřídil ještě ani jednou. Ještě ani jednou jsem nevyřídil vlastně na zelených kartách. Tam dolez. Klasická představa města budoucnosti, že to prostě na tady ve hře Libo Fane. Shop. Takže reproduktor, jeden sam systémy, tak. Tak, a bude teďka, nebo Destiny Runes, tak nějaké křemeny s otazníkem, menhry mohu použít ke změnění osudu, takže měnit osud, Destiny Runes, a co je to dají ty, ale jak se používá ty Destiny Runes, co jsem zjistil, tak to udělá to, že jenom ty kameny, že ty kameny rozhodí a že má šanci, že se mu přidají nějaké karty, takže on z těch kamenů udělá jako karty, no. To je mentální. Tak a jdeme teďko tady. Že se bude krev, no, je, padá nekrotický sud, je. No, jisk, já ti pomůžu, ty jsi neskoro, no. Tak. Tak. Je, tak co tady teďkon? Co tady teďkon, ale už nemůžu, no, už cípá, veď, no. Jej, probil jsi zlatý, jsi přepík, čurák. Teďka je takové lepší mystery kartu. Žauden. Nemyslí své, že se budu někde brát, tva, ty svině zmrdaná, tva. Zkus pičovat, tva. Odkud bych si vzal, tva, než ze sebe, ty svině, to vychází ze mě, víš, co to dobro a ta láska, tva. A kdo by ten hnus, ty svině, zamrdaná, bude to říct taková piča, víš co. Svinská, tva, vykálená piča seš. To vykálená, tva. No, my si musí prdeme, máš tam syfilis na prdeme, když si neskudná. Když si tam kvasit, tohle ty děvko. Co pičuješ, má ty mrtko? Nebude, má ani hovno, má. Směs, kurvená seš, má. Zkus dementko, má, si dělat nároky, má, ty dementní píče, má. Ty dementní píče, má, rozuměla se, má. Ty mrdená, ty otce, směr, má. Jsem to dovolil, má, že tě mohl mrdat, víš se. Vůbec si nebyl hovna, má. Pane se vykuř, víš co ty bambálo jedna, ve. Zase děláš bambál, vej ty ne. Pane zase mentalé bambál, vej ty ne. Co ty děvko, ve. No jestli se, že mi tvoje tudy budou něco dělat, ty děvko vymrdená, ve. Ty postižená kurva, ve. Víš co, jsi dement, ve, to ne, jsi ten, ve, to jedno. Jelení, ve, zase tady, ve, ty dementko, ve. Dementní děvko. On se špičí, to víš o sobě, se špičí, kurva, ty mrtko jenom, já se špičí, já se špovnu, a jako na mentál vykuhne, a pojď zase závidět, a pojď zase závidět, a jdeme to, a pojď závidět, a jo. Dobře, to jeden vykuhne, a to je přesně vidět, a jak to přesně dostává v jiného slova nic ničeho dobrýho, a ještě máš zvyk z toho, ty svině jedna, a Ugarky spaň, nebože se vypálit cigáty směrně.
Ne, přesně ví, jak ten, jak tím nemá rád, víš co, ti děvko jedna. Víš co, ty píče jedna. Co je znamená, vený rozhledný komplet, jo, jasně, to vezmu, že když ji zasáhnou ukajty nepřátelé, prostě když zasáhnou nepřátelé, takže potom zásahu zůstane déle odolná. Psychedelic? You can trust your eyes? Tady už je psychedelic, já. Už je psychedelic, ale je to opět zase to, no jistě. Psychedelic, já. A celkem pěkné je to, ta psychedelika jako mi celkem vadí, jo, že? Ale jo, tak jde to, jo, jako může to být i takhle prostě... změněná hra psychedeliky, tak to může být hra změněná psychedeliky, jistě. Jistě. Tady to přímo ve hře, jakože jdou používat, že jo, že... To asi dělá nějakou duhu, jak jsem tam říkal, že se budu pořizvat duhu, tak... Tak samozřejmě to nejde vůbec počest. Nebudu se pitvat, ani nebudu kupovat drahý píče. To je. Nazvočím si let sprayt. Říčkám duhu. Říčkám duhu. Duhuhuhu. No to je dementa. Právě. No já si to budu vzívat, co chci. Tak. Nebudeš vědět. Nebudeš vědět si to. I'm the boss. Jsme natočit... Hodně věnují smuka je možná být... Mohu natočit... Zembermark, aby hrál? A to... Tak asi nebudou... Všichni... Co bych tam chtěl naládovat, to tam asi nebude. No jo, tak... Uvidíme. Třeba to povede, třeba to ani neuvidíte. Třeba to ani neuvidíte. Já dělám totiž Illuminát videa, Illuminát Templar videa, tak. To dělám rád. To dělám velice rád, úplně normálně, že jo. Normálně. Dělám všechno možný dělat. Ježišmarja, kam to zase seknu, je, on se jí dostal kluka, je zase klíčerák, ne. No, tak, to byla zničená, bych sama sebou, jo. No to musíš naseknout, jo, to musíš naseknout, no. Myslím, že se ten systém hry asi trochu mění průběžně, protože to není přece možné, jo. Ale, jo, takhle, já mám teďkon tady tu knížku Perance vlastně, jo, dobrý. Pojďte si tady to, tady bude zničení, tak, máte. Tady, no, co jsem zničil, no, počkám, musím zastavit, abych jsme byli, já. Příšerně zatrce. No, to jsem napřímu, tak, to jsem napřímu, já jdem. To jsem napřímu hezkým věcem, krásně, to jsem se naladil. Tak co, pojďme na to oko, aspoň. Jsem tu žudry. To se nebudu asi přisírat, tak ti dobře. Vždycky už cípá, ne, dožívá na heráku, teď vám se zase... Zostaví to, až mu pomůžu tě, jen ta. No a co, nejdeme, ježišmarja, Edgardien. Mohli jsme se už dostat... Zeleným kartám. Co se to? Zelenému Gardenovi a zničila, zelená Gardena, to už to... Oh no. Ježišmarja, ono to musím zlepší pálit, ne? Oje. Ale ten Garden se mi zhodně. Tak se mi zhodně. A on začne někdo cílet zase ty své úžasné blesky, že ano. No, ale je to tak, prostě. Tak jako vidím, že je nabí, že jo, no, ty kudy zasáhnu, kudy. Tak to jako nezničí, jo, nebo co? Já teď to nabije, no.
Shadowbox jsem chtěl použít, no. Dobrý. To máš. Jo. Já jsem poměrně hektické tisko. A když jsem to použil, ona to nemůže projít, tyhle. Doufám, že to někdo hraje jako já, tyhle. No, já jsem říkal takhle, tak chtípne, jo. Hezky obohatí, jo, píče. Dobrý, jde své. Rozlučujeme si, kurva chcípat, víš to, protože přesně víš, že se mají hrát, to musel s čím jedovat, čuránku, jestli dostal dobrá, víš co, ty zmrde. Je dobře, jestli dostal dobrá, ty čuránku. Napomeň, že to je vzkřišovat, že to budu vzkřišovat, ty zmrde. To se nezasal, víš, vždycky chcípej. Vždycky chcípej, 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 vždycky chcípej. A teď se nedostane do píči, man. Zmrdne za strany. Víš co, oni za to stojí, man. Za to aspoň vyplatí, man, ty dementku. Pomočený píko malý smrdle. Bude se toho nečí, man. Přesně vědě, jak se špíči, man. A teda nejsem v píči vůbec, že jo, já se většině potýkám s dementem, ale když jsem nenucený, ale když si myslím, že budu dávat jenovi ty své hovna, ale. Jsi uměl lézt ty demente, ale. Kdo bys uměl lézt, ale jsi kokot, ale ty demente. Jsi nemocný člověk, ale když to říká se umění z moliny a hoven, ale. Ty demente, víš to. Tak nevím, jak bych tady líp mohl nějak porazit, tady ty zastaný nějaký příšer, nebo co to je, jak se dostat do toho šestého kola, teda do šestého kola, do třetí, do druhého kola, protože tady ty dementi vůbec jdou zničit. Jsou na píču, čuráci zastaný. Aby tě neudělali drn zas ty kurvo jedna. Co tam udělali vitamin, jak to ulítlo ty píčo. Jsi mě zastrnal. Musím tam zabrat ty své drny zpětím, ty směna. Udělá zase ty grafity drnem, ty já pošle, ty vole. Píčo zase. Kůř, vole, připal si drn, ty směna. Měj, smrát drny, vole. Nevím ti za mě drny. To drnový grafity, ne. No, jsi to maestro, ne, ty. Máš tu dvě na skvěle nějak hnůj ty pakon, ty jo. Pablo to jen nevím. No tak na to, že hrajou Leap of Fate celý den, tak to se zatím docela dobře užívá. A tady tu misi je, ještě jednu misi a budu mít odemčené tady to, že budu vědět, kde je ten Guardian. A tak jo. Je, tady už mám jednu hvězdičku splněnou dokonce nějak, že už je to, tady to charakter selection, co bych tady mohl dělat, no, jedna hvězdička, jo, to mám. Tak dobrý, takže jdeme tady zkusit zlednout tu misi. Moc nejde s těmi gardenima, co už mají ty gardeny. Pocit nemá se neslaný, že jo, tak dovyladit, dovybarvit. No jistě. Tak dobrý. Takže doufám, že si to vyladím tady do setěství teďka. A jdeme tady z Mukai zase za zelenými bossy. Já pošel jsem tady udělat complete, jo ha, complete level 1 with full health. A velo 2 použij jakýkoliv glyph, kromě Chain Spiritu, k poražení Guardiana. Jakýkoliv glyph, kromě Chain Spiritu, no, tak to jdu. Aaaa! To jdu, ježmar, co to.
To jdu okamžitě. Ježiši Kriste. Musím jede už nějak vyhýbat, co? Počkej, teď se to nějak podívám. Jo, a jdeme. Ježišmarja, já myslím, že se tam se nedostaneme to předjít, co se nejít, tak. No, takže kromě Chain Spiritu, musím, kromě Chain Spiritu, kde jsem, jak čímkoliv kromě Chain Spiritu, jakýmkoliv bude jsem zničit tu Guardian, takže to je jakoby jako bez problémů. Tak, jo, tak otevřeme trhu, co tady bude úžasného, upgrade. Tak toho budeme upgradeovat okom, ano, tak okem upgradeem homeopathic supplement. Faster, no? Tak to vyladíme všechno možný teda, včetně nějakého nemocného pocitu, jiné věci budu vyladívat teda, tak druhá věc, upgrade kosa, nejdus a... Tak já tady vezmu ten homeopathic supplement. Dobrý, jdem vzít do drbičky, jdem to vyřešit. Ježišmane, zase bych zase musel sáhnout muka, no. Dobrý, tak další. Potřebuji pořídit glyf, No, to vypadá jako snadná věc, jo, že jde jako bez problémů. Když mám akorát střít a věž, nebo co. Ježišmarja, jak ty zasáhni ty potvory, ne. No, to je prostě, ale tak spousta těch věcí, tady jako v tom repofit, jak je ten hard mode, tak to prostě jen tak snadno sehnat nejde, jo, takže to může být opravdu brutální. Schánit jakékoliv věci. Já tady mám teďkon dokončit tady tuhle porazy, dokončit. Tady ten první level s plným zdravím. Ale tak jo, tak tady vezmu to Garena, když žádné zdraví výkon nestratím, to je rozhodně jedna věc, že to by bylo velké plus. Ale on tam počkal ten nepřítel, ještě on tam ještě počkal. Jeden. No. A teď ještě nestratí zdraví, no a tak ono by to nějak vyšlo, no, že. Kdyby tady hrdinka to zdraví ztratila, tak bych to mohl udělat, takže by to jako nějak dopadlo, že by... No, kdyby to šlo, Ježišmarja. No. Tak, že by šla do toho druhého kola se strašně zdravím, no, tak jako je to jedna věc, jo, že ono by to šlo tak udělat. Že by to tak šlo udělat, že by to zdraví vydrželo všechno. Takže bych to tak udělal. A... Ježišmarja, on by jako musel strefit, když jste přes tu stěnu nějak s nějakým zázrakem se mu to povedlo, no. A jinak bych to doplnil ještě na těch kartách snad nějak, takže uvidíme, doufám, že se mi tam aspoň to jedno zdraví podaří nějak získat. Tak, doničíme nepřítele. Zvadí ten Chain Spirit, ono zrovna na moc dlouho tady nezastavil, tady. Tak, to jsem zničil jim samotným, a tady je zdraví, krásná, takže jdeme do druhého kola, tady to bude mi se splněno. To úžasný, tak fajn, jdeme, nějak dál. I'm curious, Mokai, do you prefer the cold reality of the streets, or the illusionary challenge? Pokračujeme. Dále, je to zvukně vidět. And that's casting. Time walk, no. Tak já dám tady, že má ty glyfy silnější, Mokai. Jo, tady to hotové, no. A ty komponent. Oh, poraz Guardiana. Tady to druhé kolo, tam to je poraz Guardiana zrovna. No takhle jedna mise splněná, to by mělo fungovat, že je to už splněný a že... že teda... To už bude i tak hotový snad, když je ta jedna mise splněná, no.
není ještě. Ty jsou úžasný, jo, tak ty miluji. Zase dělají nálet s nějakým astrálním strojem, no, dobrý, vážný stromeček, jo. Čestně jdou pryč, jo, tak dobrý, no. Oh je. A jo? No. Dobrý, takže jdeme zjistit tady, jestli jsou potřeba k tomu ty dvě mise, obě dvě. Vysplněné, nebo jak to mám být, jedna mise kompletně, a tak to získala. No jo, enemies, no jo, enemies. Takže jsem to získal. Takže jsem to získal a teď musím udělat 4 mise. No jo, dobrý. Tak to jsem rád, že se mi to podařilo aspoň takhle udělat tady. Lidi tady, lépe to nešlo, nějak celkem celkově to prostě nějak lépe nešlo, opravdu. Jsem rád, že jsem pro vás aspoň udělal maximum takhle, jak jsem to tady pro vás udělal, a nevím čemu se budu týkom zase věnovat. Tady. Hrál jsem za Muka, já jsem Regen. Ve hře Leap of Fate jsem hrál, já tykon hru Leap of Fate ukončím, takže vy lidi, jestli tady chcete, tak toto video tedy ohnete, když tak. Ohnete toto video, dejte třeba like, je mě Regen, dejte tady nějaké komentáře, dejte tady prostě odběry, staňte se mým odběratelům, klidně, mým odběratelům děkuji, že jsou se mnou, že mi třeba ten odběr dali už, a tak díky moc. No a teď tady už úplně všechno lidi, takže zase se někdo vidíme příště z Mukai, tak se pro teďka mějte lidi, čau.